Ahoj, na dnešním videu jsem pracoval celých 8 hodin. Všechno dělám sám a ručně, od hledání až po střih, aby to bylo pro vás zajímavé. Budu moc rád, když mě podpoříte odběrem. Užijte si to. V březnu roku 2024 v okres Clearfield v Pensylvánii zástupce šerifa reagoval na hlášení o nezvaných návštěvnících v opuštěném uhelném lomu a objevil něco, co by nemělo existovat. Tento lom byl uzavřen od roku 1971. Jeho obrovská dřevěná konstrukce zůstávala schnít na svahu nad městem Woodsdale. Místní obyvatelé po více než 50 let hlásili podivné zvuky vycházející zevnitř. Údery, škrábání, zvuky, které nemohly být vysvětleny usazováním dřeva nebo hnízděním zvířat. Kraj tyto stížnosti ignoroval. Dělali zvuky staré budovy, to bylo normální. V noci 14. března však 3 teenageři vstoupili do lomu skrz díru v plotě a už se nevrátili. Jejich rodiče zavolali na tísňovou linku ve 2 hodiny ráno, když jejich děti nepřišly domů. Reagovali 2 zástupci šerifa. To, co našli uvnitř, nebylo to, co očekávali. 1 dívka přežila, 2 chlapci nepřežili. 1 zástupců se dostal ven, druhý zemřel ve 3. patře s roztrženým hřbetem. To, co je zabilo, nebylo nikdy identifikováno, nikdy nebylo zachyceno a nikdy nebylo vysvětleno. Lom byl demolován 3 týdny poté. Přeživší zástupce však ví, že zničení budovy nezničilo to, co v ní žilo, protože to od té doby viděl 2krát. Oba případy se odehrály v lesích za jeho domem, stojíc na okraji porostu těsně před svítáním. Co právě uslyšíte, je tento příběh. Jmenuji se Kincaid a tohle se mi stalo v březnu roku 2024 v okrese Clearfield, Pennsylvania, situovaném na kopci nad městem Woodsdale. Bylo mi 38 let a pracoval jsem jako zástupce šerifa pro okres s přibližně 75 000 obyvateli, rozprostírajícími se na 1000 čtverečních mílích starého uhelného kraje. Krajina zde je definována tím, co již neexistuje. Opuštěné doly, zřícené haldy, zrezivělé vybavení ponechané tam, kde stálo, když došly peníze. Celá města byla postavena kolem průmyslu, který již neexistuje. Většina mých směn zahrnovala domácí spory, opilé řidiče a majetkové trestné činy. Občasné razie na drogy. Metamfetamin se stal problémem na venkově a my jsme na to strávili více času než na cokoliv jiného. Nic neobvyklého pro centrální Pensylvánii. Nic, co by mě připravilo na to, co mě čekalo v březnu. V oddělení jsem strávil 11 let. Předtím jsem strávil 6 let jako policista v Johnstownu, asi 64 km na jih. Ocelářský průmysl tam skolaboval podobně jako uhelný průmysl zde, zanechávající generace lidí bez možnosti odejít a bez činnosti. Přestoupil jsem do okres Clearfield, protože jsem chtěl klidnější místo. Moje žena Elena byla těhotná s naším druhým dítětem. Naše dcera Mia měla 4 roky. Domníval jsem se, že práce na venkově znamená více času doma, méně nebezpečí a méně pozdních nočních výzev. V této poslední části jsem se mýlil. Noc 14. března začala jako každá jiná noční směna. Odešel jsem z domu v 10 hodin. Dal Eleně pusu na rozloučenou, zkontroloval Miu v jejím pokoji a jel jsem na stanici. Ahoj, já jsem Jan Dvořák a vítejte na kanálu Zelená Havranová. Byl jsem přidělen k hlídkování v severním sektoru okresu, an area that included Woodsdale, Remy and desítky menších komunit rozptýlených po kopcích. The first few hours were quiet. A traffic stop for a broken tail light, a noise complaint that turned out to be a television left on too loud. Standardní noční činnost pro čtvrtek v březnu. The call came in at 2:14 in the morning. Dispatching hlásil 3 pohřešované nezletilé. Last known location near the old Woodsdale breaker. The callers were the parents of one of the teenagers, frantic, explaining that their kids had gone out to explore the abandoned structure around 11 o'clock and had not returned. I knew the breaker. Everyone in the county knew it. Drtička číslo 4. Woodsdale zpracovávala uhlí od roku 1923 do roku 1971. When the mine it serviced ran dry and the company decided the costs of maintaining operations outweighed the diminishing returns. The structure was massive. 6 stories of wooden scaffolding, chutes and conveyor systems built into the hillside. At its peak, it had employed over 100 men. Now it employed nothing but pigeons and the occasional raccoon family. The structure had been left standing because nobody wanted to pay for demolition.
The county owned the land after the mining company went bankrupt in 1983, ale nikdy se neobtěžovali udělat víc, než jen vyvěsit značky zákazu vstupu and string some chain link fence around the perimeter. Kids broke in regularly. Městští průzkumníci, jak se nyní nazývali, they posted videos online documenting the decay, the graffiti, the remnants of industrial machinery frozen in place for half a century. The breaker was considered a local landmark, a piece of industrial history slowly collapsing into the forest that surrounded it. Na hlášení o neoprávněném vstupu jsem tam již předtím reagoval. 6krát za 11 let. Always on weekend nights. Always finding teenagers with flashlights and cameras who apologized and promised not to come back. I never found anything worse than graffiti and empty beer cans. The kids were usually more scared of getting arrested than anything else. That night was different from the first moment I pulled up to the gate. I arrived at the breaker at 2:47. Deputy Haskell met me there. He was younger than me, 29, only 3 years on the job, eager but inexperienced. Good instincts, but still learning when to trust them. His wife had given birth to twins 6 months earlier and he had been working extra shifts to cover the expenses. Zaparkovali jsme naše vozy u brány a šli po přístupové cestě směrem ke konstrukci. The night was cold for March, temperatures in the low 30s, and our breath fogged in the beams of our flashlights. The breaker loomed against the sky, a skeletal outline of timber and rusted metal that blocked out the stars behind it. Konstrukce se vstyčila téměř 80 stop na svém nejvyšším bodě. A framework of beams and platforms and machinery housings that had once hummed with activity around the clock. Teď tam jen stál a pomalu se rozpadal, každou zimu o něco víc. Měsíc v srpku poskytoval dostatek světla, aby bylo vidět základní obrysy budovy, ale nedokázal proniknout do temnoty uvnitř. Z místa, kde jsme stáli, vypadala drtička jako žebroví obrovského zvířete, jež bylo ponecháno zhnít na svahu. Okamžitě jsme našli otvor v plotě. Část pletiva byla odtržena, řezy byly čerstvé, kov se leskl tam, kde se nůžky zakously. Stopy bot v blátě vedly k hlavnímu vchodu. 3 jasně odlišné sady stop, 2 větší a 1 menší. Teenagery, nebo alespoň důkazy o nich, zavolal Haskell, jeho hlas se nesl tichou noční vzduchem. To je kancelář šerifa v okres Clearfield. Pokud jste uvnitř, dejte o sobě vědět, nejste v nesnázích. Vaši rodiče se o vás obávají. Žádná odpověď. Zůstala drtička tichá. Ani zvuk ptáků nebo hlodavců se uvnitř nepohnul. Toto mělo být moje první varování. Staré budovy jako tato měly vždy nějakou faunu. Holuby na trámech, myši ve zdech, mývalové ve strojních skříních. To ticho naznačovalo, že něco je odvrátilo. Požádal jsem o podporu a zapnul rádio. Dispatching, tady Kincaid u Houtsdale Breaker. Potvrdili jsme důkazy o vstupu, žádáme o další jednotky. Dispatching potvrdil, že zástupci Šéferova a Periš jsou na cestě. Odhadovaný příjezd 15 minut. Řešili hlášení o hluku na druhé straně sektoru, když přišel můj hovor. Měli bychom počkat, řekl Haskell. Jeho dech byl viditelný v paprsku jeho svítilny. 3 děti jsou nezvěstné už hodiny, teplota klesá. Musíme alespoň prozkoumat přízemí, ujistit se, že nejsou uvnitř zraněné. Haskell neochotně přikývl. Byl nervózní, to jsem poznal. Ne kvůli budově samotné, ale protože něco na této situaci se zdálo být špatně. Také jsem to cítil. Tlak ve vzduchu. Pocit, že jsme sledováni. Vytáhli jsme své zbraně a rozsvítili svítilny. Paprsky prořezávaly temnotu a osvětlovaly cestu vpřed. Vedl jsem k hlavnímu vchodu. Dveře visely na zlomených závěsech a mírně se houpaly v vánku, který jsem necítil. Za nimi byl interiér drtičky zeď černoty, do které naše svítilny pronikaly jen částečně. Interiér drtičky byl přesně takový, jaký jsem očekával, co se týče uspořádání. Desítky let rozkladu ji proměnili v něco mezi průmyslovou ruinou a lesem. Dřevěné trámy se pod svým vlastním váhou ohýbaly, některé tak silně, že jsem si kladl otázku, jak může konstrukce stále stát. Metalové roury a dopravní pásy visely pod úhly, které jejich stavitelé nikdy neměli v plánu. Podlaha byla poseta troskami, rozbitým sklem, schnilým dřevem, ptačím trusem a zbytky zvířat. Ale to, co mě nejprve zaujalo, byla vůně. Něco pod plísní a rozkladem a desetiletími zvířecího osídlení. Něco organického a čerstvého, jako maso ponechané příliš dlouho v teplé místnosti, jako krev vystavená vzduchu.
Cítíš to? Zeptal jsem se, snažíc se mluvit tiše. Haskell skrčil nos a přijel svítilnou po podlaze před sebou. Mrtvé zvíře. Pravděpodobně jelen, který se dostal dovnitř a nemohl najít cestu ven. To se v těchto starých budovách stává pořád. Možná, ale já jsem si nemyslel, že to je jelen. Měl jsem už předtím zkušenost s mrtvými jeleni. Tohle bylo jiné, teplejší, novější. Představili jsme se hlouběji do stavby, následujíc cestu skrze trosky, které vykazovaly známky nedávného pohybu. Otisky bot v prachu, čerstvé narušení nahromaděné špíny, občasný obal od sladkostí nebo plechovka energetického nápoje, které zde zanechali předchozí zkoumatelé, ale také čerstvější stopy, které naznačovaly, že tady teenageři prošli během posledních několika hodin. Přízemí bylo v podstatě jedna velká místnost, rozdělená stroji a podpůrnými sloupy. Prošli jsme ji systematicky, kontrolujíc každou část vybavení dostatečně velkou na to, aby ukryla člověka, a občas jsme volali na teenagery, aby reagovali. Žádná odpověď, žádné známky. Pravděpodobně šli nahoru, řekl Haskell, míříc svítilnou na dřevěné schody, které stoupaly do tmy nad námi. Schody byly vestavěné do strany budovy, stáčely se zpět na každé úrovni, aby se dostali na zpracovatelské podlaží. Otestoval jsem první schod. Dřevo zaskřípalo, ale udrželo mou hmotnost. Konstrukce byla stará, ale tohle bylo postaveno, aby to vydrželo. Dělníci v uhelných lomech na počátku 20. století se s vybavením nijak nežili. Půjdu první, zůstaň blízko, sleduj mi záda. Vystoupali jsme, schody se stáčely dvakrát, zatímco jsme stoupali skrze úrovně lomu. Každé patro bylo labirintem chodeb, plošin a strojů. Uhlí kdysi protékal touto strukturou, procházejíc sítěmi, drtiči a mycími zařízeními, než se nad ně dostal do velikosti a třídění k prodeji. Stroje byly stále na svých místech, skamenělé v pozicích, které zaujímaly, když elektřina před 53 lety vypadla. Zápach se zesiloval, jak jsme stoupali. Ten teplý, organický zápach, který jsem nepatřil. Na 4. podlaží jsem našel první tělo. Mladý chlapec, možná 17letý, ležel obličejem dolů na kovovém roštu poblíž obrovského třídícího bubnu. Jeho záda byla roztržena od ramene po bok. Rána dost hluboká na to, aby odhalila jeho páteř. Maso bylo spíše odtrhnuto než uříznuto, roztaženo, jako by někdo otevíral balíček. Krev se pod ním schromáždila, prosakovala roštem a kapala na podlahu pod ním. Krev byla stále mokrá, stále čerstvá. Neumřel dlouho. Pascal za mnou vydal zvuk, něco mezi vzdechem a sténáním. Slyšel jsem, jak udělal krok zpět. Zůstaň soustředěný, řekl jsem, nutíc svůj hlas, aby zůstal klidný. Jsou tady ještě 2 další děti, musíme je najít. Stiskl jsem rádio, ruka mi mírně třásla. Dispatching, máme potvrzenou smrt na lomu Woodsdale. Chlapec, zjevné poranění. Žádáme o okamžitou pomoc a zdravotnickou službu. Možný útok zvířete. Přijato. Concade. Pomoc je 5 minut daleko. Zdravotníci jsou na cestě. Chcete, abychom povolali kontrolu divoké zvěře? Potvrďte a vysílejte všechna dostupná taktická zařízení. Ještě nevíme, s čím se potýkáme. Pomalu jsem přistoupil k tělu a svítil si baterkou do okolní tmy. Rána na chlapcově zádech byla něco, co jsem za 17 let policejní práce nikdy neviděl. Okraje byly roztrhané, spíše trhané než řezané, ale vzor byl špatný pro zvířecí útok. Příliš soustředěné, příliš úmyslné. Něco ho otevřelo a pak se zastavilo, jako by našlo to, co hledalo uvnitř něj. Na jeho rukou nebyly žádné obranné rány, žádné známky boje. Buď útok byl tak rychlý, že se nemohl bránit, nebo byl nějakým způsobem paralyzován, než to začalo. Hlas Concaida Pascala byl podivný, napjatý, kontrolovaný tak, že bojoval s panikou. Na výcviku nás učili rozpoznat tenhle hlas. Znamená to, že někdo viděl něco, co jeho mozek se snaží zpracovat. Otočil jsem se, jeho baterka byla namířena nahoru k stropu 5. patra nad námi. Někde tam nahoře něco bylo. Skrze mezery v dřevěných prknech jsem to viděl. Tvar, velký, větší než člověk, pomalu se pohyboval po povrchu stropu s podivným úmyslným krokem. Bylo to vzhůru nohama, přichyceno na spodní straně 5. patra jako pavouk na pavučině, pohybující se od jednoho nosného trámu k druhému s hroznou precizností. Co to sakra je? Zašeptal Haskell. Neodpověděl jsem. Zvedl jsem baterku a snažil se lépe podívat, ale ta věc se dostala z paprsku, než jsem se na ní mohl zaostřit. Byla rychlá, rychlejší, než by něco tak velkého mělo být schopno se pohybovat.
V jedné chvíli byla uprostřed mého paprsku, tmavý tvar proti dřevěným prknům. V další chvíli se přemístila do stínu na okraji mého dosahu. Zvuk, který vydávala, byl špatný. Nešlo o škrábání drápů na dřevě, jaké byste čekali od zvířete, které šplhá po povrchu. Bylo to něco měkčího, mokřejšího, jako by se nahá kůže tlačila proti dřevu, jako by se kůže klouzala po hrubém dřevě. Musíme odejít, řekl jsem. Můj výcvik křičel. Každý instinkt, který jsem si vybudoval za 17 let policejní práce, mi říkal, abych okamžitě opustil tuto budovu. Ostatní děti, řekl Haskell. Zíral na strop, jeho paprsek baterky se třásl. Nemůžeme je prostě nechat, potřebujeme posily, potřebujeme palebnou sílu. Ta věc tam nahoře není zvíře, nevím, co to je, ale nejsme vybaveni, abychom s tím mohli zacházet. Haskell začal protestovat, ale zvuk z výšky ho přerušil. Výkřik. Vysoký, ženský, plný hrůzy, přicházející z 5. patra, z místa blízko, kde se ta věc pohybovala. Utíkali jsme. Schody na 4. patro byly částečně zborcené, několik stupňů zcela chybělo. Zbývající se prohýbali a praskali, ale část kovového lešení na západní straně budovy poskytla alternativní cestu. Údržbový přístup, pravděpodobně z doby, kdy byla elektrárna stále v provozu. Vylezl jsem první, vytahující se skrze otvor v podlaze. Haskell šel těsně za mnou, jeho dech byl těžký a opasek s vybavením klapal o kovové příčky. 5. patro bylo největším prostorem v rozbrusovači, zpracovatelská oblast, kde se kdysi uhlí třídilo a čistilo předtím, než se stoupilo do nižších pater. Masivní zásobníky lemovaly stěny, jejich ústa byla otevřená, stále znečištěná černým uhlím i po 50 letech. Dopravní pásy se křížily po podlaze, některé se zhroutily, jiné si stále držely svou podobu. Strop byl zde vysoký, možná 6 metrů, podporovaný těžkými dřevěnými trámy, které ukazovaly svůj věk a měly prohnuté linie a hluboké praskliny. A uprostřed místnosti, osvětlené našimi svítilnami, stáli další 2 teenageři. Dívka, možná 16letá, byla přitisknutá k zásobníku. Ruce měla vstyčené před obličejem, dlaně ven, v obrané pozici, která nic nezmohla proti tomu, co čelila. Její oblečení bylo potrhané, obličej měla pokrytý slzami a špínou. Hyperventilovala. Její dech přicházel v rychlých nádeších, které se v chladném vzduchu mlžily. Chlapec podobného věku stál vedle ní, držel kus železného armatury jako zbraň. Jeho klouby byly bílé okolo kovu. Jeho postoj byl špatný. Nohy příliš blízko u sebe, váha na patách. Nikdy předtím zbraň nedržel, nevěděl, jak ji používat. Ale oba se dívali na něco v rohu místnosti. Na něco, co tma skrývala dokonce i před našimi očima. Zamířil jsem svou svítilnou k rohu. To, co jsem tam viděl, je něco, co se snažím zapomenout každý den od té doby. Každou noc, když zavřu oči, vidím to znovu. Pokaždé, když vstoupím do temné místnosti, očekávám, že to tam bude stát. Stálo to vstyčené, ale jeho proporce byly špatné. Tělo mělo příliš dlouhé, minimálně o 30 cm. Nohy byly příliš krátké, ohnuté dozadu v kolenou jako zadní nohy psa. Jeho ruce visely pod koleny, končily v rukou, které měly příliš mnoho prstů. 6 na každé ruce, nebo možná 7. Nemohl jsem počítat, protože moje světlo stále klouzalo po tom stvoření jako voda po oleji. Mé oči se nechtěly zaostřit na to. Můj mozek nechtěl zpracovat, co vidí. Jeho kůže byla šedá. Nešedá smrti nebo rozkladu, ale živá šedá, jako moklý kámen nebo hlína, která nikdy nebyla vypálena. Textura byla také špatná, hladká na některých místech, drsná na jiných. Jako by byla kůže sestavena z různých zdrojů. Nemělo to viditelné oči, žádný nos, jen ústa, která se táhla příliš široce přes téměř lidskou tvář, ale ne úplně. Ústa zabírala příliš mnoho místa na obličeji, sahala od míst, kde by měly být uši, téměř až k zadní části lebky. Ústa byla otevřená. Uvnitř byly řady zubů, které vypadaly jako rozbité sklo uspořádané do žádného vzoru, který bych mohl rozpoznat. Ne jako zuby žraloka, ne jako žádné zvíře, které jsem kdy viděl. Náhodné, chaotické, jako by někdo rozbil zrcadlo a vrazil kousky do syrové masa. Vydávalo zvuk. Nebyl to řev ani vrčení, ale klapání. Rychlé, rytmické, vycházející z něčeho uvnitř jeho hrudi spíše než z krku. Zvuk byl mechanický, téměř jako starý telegrafní stroj, který posílal zprávu, kterou nikdo nemohl pochopit.
Dívka znovu zakřičela. Byl to syrový, zoufalý zvuk, který se ozýval v rámci drtiče. To stvoření se pohnulo. Viděl jsem rychlost ve své kariéře. Viděl jsem muže utíkat, když jim šlo o život. Sledoval jsem, jak podezřelí prchají při prvním pohledu na odznak. Viděl jsem zvířata sprintovat přes silnice rychlostmi, které se zdály nemožné pro něco z masa a kostí. Toto bylo rychlejší než všechno to. V jednu chvíli bylo v rohu, asi 9 metrů daleko, v další chvíli bylo u chlapce s železnou tyčí. Nebyl tam žádný přechod, žádné běhání, žádný skok. Jednoduše přestalo být na jednom místě a začalo být na jiném. Chlapec neměl čas zamávat svou zbraní, neměl čas zakřičet. Dokonce ani neměl čas zaregistrovat, co se děje, než ho stvoření objalo svými dlouhými pažemi. Ty 2 dlouhé paže obklopily jeho tělo a přitáhly ho blízko. A pak ty ruce s příliš mnoha prsty začaly pracovat. Otevřeli ho stejným způsobem, jakým byl otevřen první teenager, od ramene k boku, jako by někdo rozbaloval dárek. Chlapec v tu chvíli vydal zvuk, jakýsi chrčící, dusivý zvuk, který nebyl zcela výkřikem. Jeho tělo se jednou, 2krát zachvělo a pak zůstalo klidné. Vytáhl jsem svou zbraň a vystřelil. 3 výstřely, do středu těla. Největší cíl na jakémkoliv těle. To stvoření na to nijak nereagovalo. Nepohnulo ani brvou, ani se nezakolísalo. Kuličky pronikly do jeho těla a ono jednoduše pokračovalo v tom, co dělalo. Haskell také střílel. Všechny kuličky z jeho služební zbraně, výstřely se ozývaly v uzavřeném prostoru. Pak se ozval zvuk prázdného zásobníku, který dopadl na zem, když ho vyhodil a sál po náhradním. Vystřelil jsem 3 další kuličky do hlavy toho stvoření. Viděl jsem dopady. Viděl jsem, jak kusy šedé kůže odpadávají. Nemělo to význam. To stvoření pustilo chlapce. Ten jakoby stále žil, byl stále při vědomí, svíral ránu na hrudi a snažil se udržet se pohromadě rukama, které mu stále klouzaly v jeho vlastní krvi. Díval se na mě. Jeho ústa se hýbala, ale žádný zvuk nevyšel. Pak se to stvoření otočilo k nám. Jeho tvář, pokud se tomu tak dalo říkat, se orientovala na mě. To příliš široké ústa se rozevřela ještě víc, možná v úsměvu, nebo to mohlo být něco úplně jiného. Zvuk klapání se zrychlil, rytmus se změnil, stal se složitějším. Smálo se, nebo komunikovalo, nebo se připravovalo k útoku. Nevěděl jsem co a nechtěl jsem to zjistit. Chytil jsem dívku. Utíkej! Nemusela být 2krát pobízená. Vrhla se směrem k lešení, které jsme použili k výstupu. Pohybovala se pouze na základě teroru, její tělo fungovalo na adrenalinu a instinktu. Utíkali jsme, všichni 3, dolů po lešení. Kovové příčky cloumaly pod našima nohama. Přes 4. patro, kolem těla prvního chlapce, skrze labyrint strojů a chodeb, dolů po schodech, brali jsme je po 2, dřevo skřípilo pod našima váhou. To stvoření nás následovalo. Přátelé, malá prosba. Podpořte Zelená havranová lajkem, pomůže to rozvoji kanálu. Mohli jsme to slyšet nad námi, vedle nás a někdy i pod námi, jak se to pohybovalo konstrukcí s rychlostí a obratností, která by měla být pro něco tak velkého nemožná. Nepoužívalo to schody, nepoužívalo to lešení. Pohybovalo se to samotnou budovou, šplhalo po podpěrných trámech, houplo se z platformy na platformu, nějakým způsobem drželo krok s námi, i když jsme běželi co nejrychleji. Haskell byl za mnou. Slyšel jsem jeho dech, stížený a zoufalý. Slyšel jsem jeho kroky na schodech. Pak jsem slyšel, jak spadl. Zvuk byl charakteristický. Bouchnutí, cinkání vybavení, klapnutí jeho baterky, jak dopadla na zem a odkutálela se. Pak zakřičel. Jeho výkřik ustal s mokrým trhnutím, které jsem věděl, že uslyším ve svých nočních můrách po zbytek svého života. Nezastavil jsem. Nemohl jsem zastavit. Dívka byla teď přede mnou, běžela na čistém strachu a já jsem běžel přímo za ní. A někde nad námi to stvoření dokončovalo, co začalo s Haskellem. Přemýšlel jsem o tom, že se vrátím. Přemýšlel jsem o tom, že mu zkusím pomoct. Ale věděl jsem, že pokud zastavím, pokud se otočím, pokud dám tomu stvoření i jen okamžik, aby se dostalo k mně, skončím stejně. Tak jsem běžel. Dostali jsme se na přízemí, dostali jsme se k dveřím, dostali jsme se ven do studeného nočního vzduchu. Náš dech tvořil mraky. Naše srdce bušla tak silně, že jsem cítil svůj puls v krku. Zástupci Šéferova a Paryž přijížděli.
Jejich vozy stříkali štěrk, jak se zastavili, jejich reflektory přejížděly po dvoře. Šéfer už vystupovala z vozidla, ruka na zvraní. Koncinkeit, co se to krucinál děje? Slyšeli jsme výstřely, vraťte se do aut, křičel jsem. Můj hlas praskal. Zavolejte taktickou jednotku, je tam něco, co není lidské. Haskell je dole, více obětí, potřebujeme těžké zbraně. Šéferova tvář zbledla ve světlech. Pracovala s Haskellem 2 roky, byli partneři během jeho prvního roku u policie. Parrish byl na rádiu a volal o posily. Jeho hlas byl profesionální, i když mu třásly ruce. To stvoření se objevilo ve dveřích rozbíječky. Stálo tam chvíli, orámované shnilým dřevem, siluetované proti temnotě uvnitř. Reflektory našich vozů to poprvé jasně osvětlili. Přál bych si, aby to nebylo. Jeho tělo bylo horší, než jsem si uvědomoval. Proporce, které se ve tmě zdály nesprávné, byly groteskní na světle. Jeho kůže byla pokryta něčím, co vypadalo jako jizvy, stovky z nich, uspořádané v vzorcích, které mohly být psaním nebo něčím jiným. Jeho ústa byla stále otevřená, ty rozbité skleněné zuby se leskly něčím mokrým. Zvuk klapání byl teď hlasitější, rychlejší, skoro jako řeč. Podívalo se na každého z nás pořadě, jeho bezzubý obličej orientován na Šéferovou, pak na Parrish, pak na dívku, pak na mě. Když se na mě podívalo, cítil jsem něco. Tlak uvnitř lebky, přítomnost, která se snažila proniknout dovnitř. Poté ustoupil zpět do tmy a zmizel. Prohledávali jsme rozvodnu 3 hodiny s 12 policisty, kinologickými jednotkami státní policie a helikoptérou s termovizí. Psům se do budovy nechtělo. Seděli u vchodu a naříkali, přičemž jejich psovodí je nedokázali přimět, aby vstoupili, bez ohledu na to, jaké příkazy dostali. Termovize nezobrazila nic. Žádné tepelné podpisy, větší než mýval nikde v budově. Ať už to bylo cokoliv, buď nevytvářelo tělesné teplo, nebo našlo způsob, jak se skrýt před naší technologií. Našli jsme tělo Haskella ve 3. patře, rozložené přes chodník blízko jednoho z úhlových šachet. Byl otevřený stejným způsobem, jakým byli otevřeni teenageři, od ramene po bok. Jeho vnitřní orgány byly viditelné, některé z nich chyběly. 2 teenageři, chlapci, byli nalezeni mrtví v 4. patře. Druhý chlapec, ten s výstuží, zemřel na zranění krátce poté, co jsme utekli. Jeho ruce byly stále přitisknuté k ráně v hrudi. Nenašli jsme to, co je zabilo. Nakonec přišel úsvit. Šedé světlo pronikalo skrze mezery ve stěnách rozvodny. Scéna vypadala ve světle dne ještě hůř. Krev, zkáza, důkazy o něčem, co by nemělo existovat. Okres okamžitě uzavřel rozvodnu. Páska místa činu byla všude. Zástupci stáli u obvodu ve dne v noci. Nikdo nemohl vstoupit ani vyjít bez povolení samotného šerifa. 3 týdny po incidentu přivedla demoliční četa budovu k zemi. Pracovali pouze ve dne, s ozbrojenými policisty na místě, 6 policistů na směnu, všichni nesli brokovnice, kromě svých služebních zbraní. Nikdo nehlásil, že by během demolice viděl něco neobvyklého. Sledoval jsem, jak ji bourají, stál jsem u obvodového plotu a díval se, jak bagry rozbíjejí dřevěnou konstrukci a redukují 50 let průmyslové historie na třísky a šrot. Přinesli další osvětlení, pracovní světla na vysokých stojanech, aby se ujistili, že na místě nejsou žádné stíny. Když se prach usadil, nezůstalo nic jiného než hromada sutin. Naložili to do náklaďáků a odvezli na skládku vzdálenou 60 kilometrů. Ale já vím, že to stvoření je stále venku. 2 měsíce po incidentu jsem ho viděl v lese za svým domem. Stálo na okraji lesního porostu těsně před úsvitem, nehýbalo se, jen tam stálo v té špatně proporční postavě s oběma dlouhými pažemi visícími po stranách. Díval jsem se na něj z okna ložnice skoro hodinu. Nepohybovalo se, nepřiblížilo se. Jen tam stálo, ta bezvýrazná tvář orientována směrem k mému domu, směrem k oknu mé dcery. Poté, co začalo slunce vycházet nad kopci, se otočilo a odešlo do lesa. Jeho chůze byla podivná, trhaná, jako by se učilo, jak chodit s těmi nohami ohnutými vzad. Viděl jsem ho znovu v listopadu. To samé místo, ten samý čas dne, ta stejná nehybná postava. Tentokrát bylo blíž, možná 50 yardů od lesního porostu místo 100. Jednou jsem mohl mnohem lépe vidět jízvy na jeho těle. Vzory, které jsem spatřil, vypadaly jako nápisy,
jako by někdo vyřezával slova do jeho masa v jazyce, který jsem nepoznával. Moje žena Elena si myslí, že bych měl navštívit někoho, terapeuta, poradce, nebo někoho, kdo mi pomůže zpracovat, co se stalo u dolu. Může poznat, že je něco špatně. Už nespím dobře. Každou noc kontroluji okna několikrát. Nainstaloval jsem pohybové senzory kolem celého obvodu našeho pozemku, abych se cítil bezpečněji. Pravdu jsem jí neřekl. Neřekl jsem jí, co jsem viděl v té budově. Neřekl jsem jí o tom stvoření v lesích. Neřekl jsem jí, že vím, co dělá. Učí se o mém domě, mých rutinách, mé rodině. Rozhoduje, kdy se vrátí. Vyšetřování úmrtí u Woodsdale Breaker bylo uzavřeno po 6 měsících. Oficiální příčina smrti všech 4 obětí byla uvedena jako útok zvířete, druh neznámý. Spis byl zapečetěn na příkaz krajského komisaře. To by normálně bylo jeho koncem. Zapečetěný případ, žádný veřejný záznam, jít dál. Ale já jsem nemohl jít dál. Strávil jsem měsíce výzkumem, procházením starých záznamů, povídáním si s penzionovanými zástupci, návštěvou krajských archivů ve sklepě soudní budovy. Mluvil jsem s lékařem, než byl spis uzavřen. Mimo záznam, jen my 2 v jeho kanceláři poté, co všichni ostatní odešli domů. Doktor Pritchard byl u kraje 30 let. Viděl všechno, nebo si to alespoň myslel. Ukázal mi pitevní zprávy, fotografie, podrobné poznámky, které udělal během vyšetření. Rány na obětech nebyly kousnutí, řekl. Byly to incize, přesné, chirurgické. Cokoliv zabilo ty lidi, nežralo je. Tak co tedy dělalo? Dlouho se na mě díval. Jeho obličej byl unavený, pronásledovaný. Studoval je, otevíral je. Zkoumal, co je uvnitř, a pak je zase zavíral. Jenže je nezavřel. Nechal je otevřené. Jako student, který disektuje žábu a pak odchází od stolu. Učil se, jak jsou poskládáni. To je moje hodnocení mimo záznam. Nikdy to nebudu psát a pokud mě citujete, popřu to. Vytáhl složku ze svého šuplíku. Uvnitř byly fotografie z jiných pitvání, různá léta, různé oběti. Začal jsem procházet staré případy po vašem incidentu. Úmrtí v a kolem oblasti Hotale sahající několik desítek let zpět. Objevil jsem vzor. Rozložil fotografie na svém stole. Turista nalezený v lese 2 míle od dolu. Záda roztržená, interní vyšetření. Příčina smrti uvedena jako útok zvířete. 2 teenageři, kteří se dostali do dolu na výzvu. Nalezení následující ráno. Stejné rány, stejný vzor. Útok zvířete. Pracovník, který chodil kolem dolu na inspekci. Totéž. Důlní pracovník, který v noci vstoupil do dolu, aby si vzal nářadí, které tam zapomněl po skončení směny. Totéž. Celkem 8 případů za 73 let. Zatímco jsem se snažil usnout, vzpomínky na to, co jsem viděl, mi stále vířily v hlavě. Každý šelest, každé zakrývání stínu za oknem mě přivádělo k šílenství. Musel jsem se s tím vyrovnat. Musel jsem najít odpovědi. Ale odpovědi, které jsem našel, mi přinesly pouze více otázek. Jak dlouho tohle trvá? Jak hluboko to sahá? A co když to stvoření, které jsem viděl, není jen v mé hlavě? Elena, nevědíc, co se děje, se snažila být mou oporou, ale já ji nedokázal pustit do své mysli. Její klid byl kontrastem k mému zmatení a strachu. A tak jsem se ponořil do vyšetřování, do historie těchto případů, abych našel něco, co by mi dalo smysl. Ale čím víc jsem se snažil, tím více bylo jasné, že jsem se dostal do něčeho, co přesahovalo jakékoliv lidské chápání. Zatímco jsem se snažil najít klid, stvoření v lesích se neustále vracelo do mé mysli, jako by čekalo na správný okamžik, aby zaútočilo. A já jsem se bál, že až přijde, nebude už cesty zpět. Všechno v okruhu přibližně 10 mil od nárazníku. Všechno s těmi stejnými přesnými chirurgickými ranami, všechno zařazeno jako útoky zvířat, ačkoliv žádné zvíře nikdy nebylo identifikováno. Něco v tomto kraji žije už velmi dlouho, řekl Pritchard. Něco, co se skrývá na opuštěných místech. Něco, co v noci vychází, aby sbíralo vzorky. Proč vzorky? Proč nás studuje? Nevím. Možná se snaží pochopit, jak fungujeme. Možná hledá něco konkrétního. Možná je prostě zvědavé. Ale ať už je to cokoliv, dělá to už nejméně 70 let. Pravděpodobně déle. To jsou jen případy, pro které jsem našel dokumentaci. Zavřel složku a teď ví, kde bydlíš.
Odešel jsem z jeho kanceláře a cítil se, jako bych dostal ráno do břicha. Ta věc tam byla celou dobu, desetiletí, generace. Sledovala, jak se kraj kolem ní mění, jak se zavírá důl, jak se nárazník rozpadá a přitom pokračovala ve své práci. Studovala, učila se, sbírala. Požádal jsem o přeložení do jiného okresu. Papírování se už 3 měsíce zaseklo v administrativním limbu. Rozpočtové restrikce, pozastavení přijímání, obvyklé výmluvy, které vláda používá, když se jí něco nechce udělat. Má rodina neví, proč chci tak moc odejít. Řekl jsem Eleně, že jsem vyhořel z práce, že potřebuji změnu prostředí, že si myslím, že čerstvý začátek na novém místě by byl dobrý pro Miu a pro miminko, až se narodí. Neřekl jsem jí o tom ránu minulý týden, kdy jsem našel stopy na svém dvoře. Nebyly to lidské stopy, byly příliš dlouhé, příliš úzké, s otisky, které naznačovaly příliš mnoho prstů. 6 prstů na každé noze, možná 7. Otisky byly hluboké, jako by tam něco těžkého stálo dlouho. Stopy vedly od stromů k oknu mé dcery. Tam se zastavili, přesně u základů, přímo pod tím, kde spí Mia. Pak vedli zpět k lesu. Ať už je to cokoliv, tohle stvoření si vybralo moji rodinu. Označilo nás. A nevím, jak zastavit něco, co zabíjí lidi v těchto horách už dlouho předtím, než se narodili moji prarodiče. Náražník je pryč. Okres ho zdemoloval, odvezl každý kus dřeva a kovu, vyčistil základy. Ale to, co uvnitř žilo, nepotřebovalo budovu. Budova byla jen útočištěm, jen místem k ukrytí během dne. Ta věc sama je něco úplně jiného. Jedna dívka přežila. Jmenovala se Rachel, bylo jí 17 let. Byla jediná ze 3 teenagerů, která vyšla z toho nárazníku živá. Strávila 2 týdny v nemocnici, ne kvůli fyzickým zraněním, ale kvůli psychické traumě. Doktor řekl, že trpí těžkým akutním stresem. Nemohla spát bez sedativ. Křičela, když zasly světla v její místnosti. Její rodina se do měsíce přestěhovala do Pittsburghu. Slyšel jsem, že v červnu začala mít záchvaty. Lékaři je nedokážou vysvětlit. Pocity bezmoci mě zžíraly jako plameny. Věděl jsem, že se nedokážu bránit něčemu, co bylo tak mocné a tak staré. Jak jsem se snažil najít odpovědi, uvědomil jsem si, že jsem se ocitl v pasti, z níž neexistuje únik. Ten pocit, že nás někdo sleduje, mě pronásledoval ve dne v noci. A přestože jsem se snažil jít dál a najít klid pro svou rodinu, věděl jsem, že nás to děsivé stvoření nikdy nenechá na pokoji. Jak jsem seděl na terase, přemýšlel jsem o tom, co všechno se v tomto kraji událo. Každý strom, každá skála, všechno mělo svůj příběh. Příběh o tom, jak se něco neviditelného a neuchopitelného skrývá v temnotě. Temnota, která se zdála být živá, pulzující, a já jsem byl jen jedním z mnoha, kdo se stali součástí jejího hrozivého cyklu. Zatímco jsem se snažil najít klid, věděl jsem, že tohle je jen začátek. Začátek něčeho, co se vymyká veškeré logice, něčeho, co je mnohem větší než já nebo moje rodina. Něco, co nás sleduje a čeká na správný okamžik, aby se znovu objevilo. A já se musel připravit na to, co přijde, protože ve mně rostla jistota, že to, co hledám, není odpověď, ale spíše konec. Konec, který přinese jen další otázky. Stávají se vždy ve stejnou dobu. Každou noc ve 2 hodiny a 47 minut ráno. Přesně v té době, kdy jsem dorazil k lomu. Šéferová odešla z policie 6 týdnů po incidentu. Nedala žádný důvod. Jednoduše odevzdala svou odznak a zbraň a odešla. Poslední, co jsem slyšel, bylo, že pracuje jako bezpečnostní agentka v obchodním centru Harrisburgu. Už mi nebere telefon. Parish stále slouží na oddělení. O tom, co jsme viděli, nemluvíme. Nemluvíme o Haskellovi. Pracujeme na našich směnách, podáváme zprávy a tváříme se, že je všechno normální. Ale někdy, když se míjíme na chodbě, vidím to v jeho očích. Stejný strach, který žije v mém vlastním odrazu každé ráno. Ví, že to tam venku stále je. Všichni víme, že trpělivě čeká už 70 let. Může čekat ještě chvíli. A když se nakonec rozhodne přestat být trpělivé, když se rozhodne, že se naučilo vše, co potřebovalo, o mé rodině, o tom, jak jsme poskládáni, nevím, jestli je něco, co mohu udělat, abych to zastavil. Teď mám u postele brokovnici, nabitou z broky. Vím, že to tu věc nezabije. Vložil jsem do ní 6 nábojů v lomu a ani to zpomalilo. Ale možná to mým blízkým koupí pár sekund. Možná to bude stačit, aby utekli.
Nemyslím si, že to bude stačit pro mě. S vámi byl Jan Dvořák, uvidíme se v další epizodě Zelené havranové. Nezapomeňte se přihlásit k odběru a dát like.